Ahojky! Dneska si ukážeme, jaké všechny pomocné tekutiny má firma Lashes Pro. Aktuálně má firma Lashes Pro tyto 4 tekutiny. Čistící pěnu ve velkém balení a v malém balení, remover, primer a speed booster. Nezapomeňte, že tato nabídka už třeba za pár měsíců nebo roku nemusí být aktuální. Teď ale aktuální je a tak si ukážeme vlastně, k čemu tady ty věci slouží. Vím, že spoustu z vás pořád tápe v tom, co si koupit, jaké tekutiny si koupit, na co se potom používají. Někdy ani ten popis nestačí, ale člověk to musí vidět nebo si to vyzkoušet. A to my si dneska právě všechno ukážeme, vysvětlíme, abyste věděli, co si objednat. Takže jako první tady máme takový základ každé řasové stylistky a základ každého, kdo nosí prodloužené řasy. To je pěna na řasy. Na Lashes Pro stránkách ji můžete najít v malinkém balení 50 ml nebo ve velkém balení 150 ml. Zkušenosti mých zákaznic vím, že i ta malinká pěna jim vydrží strašně dlouho. Obzvlášť těm, kteří používají tu pěnu výhradně jenom na ty oči, tak mám klientky, kterým vydrží třeba i rok, je skoro taková nekonečná. Takže když si koupíte ještě k tomu tuhletu, tak neskutečně ušetříte a vydrží vám to dlouho. Ke každé pěně dostanete i zdarma dřevěný štětec vlastně na umývání. Ta pěna má šetrné hypoalergenní složení, takže nedráždí sliznici, nepálí. Je bez umělých tenzidů, napěnovačů a rozpouštědel. Dokonale odstraňuje nečistoty a zbytky líčidel. Je to opravdu taková nutnost, aby to měla každá řasová stylistka a aby to používala před každým prodloužením řas. Protože tahle pěna vám krásně připraví ty řasy od klientky, krásně je to odmastí a potom budou i řasy lépe držet. Velmi důležité je doporučit tuto domácí péči klientce. Proč je to tak důležité? Protože kdyby pěnu nepoužívala, může na očích vlastně se hromadit nečistoty, nějaký más, prostě různá špína, kterou chytáme, když prostě procházíme venkem. A potom, kdyby se to tam usazovalo a ta paní třeba, když chodí 3 týdny na doplnění a pořád by se to tam usazovalo celé 3 týdny si neumyla oči, tak by ty řasy žily vlastně v mastném prostředí. Takže za prvé více by padaly, kdyby se pěna nepoužívala. Za druhé může potom vzniknout, je to takový roztoč, Demodex se tomu říká, je jich několik druhů Demodexu, ale normálně na nás žijí, je to normální, ale není normální, když se přemnoží. A přemnožit se můžou právě tak, že si nebudete umývat oči. Hodně klientek si myslí, že když si právě budou pěnou umývat oči, takže jim řasy budou padat a že to je špatně, že na řasy nesmí přijít vůbec voda. Ale je to úplně mylný názor, opravdu to takhle není. Právě, že si naopak uškodíte, můžou vám potom vzniknout různé alergické reakce, když si nebudete umývat oči. Můžete tam mít ten Demodex a je to takový potom nechutný, jde to hodně vidět, vy to třeba nevidíte zepředu, ale jde to hodně vidět, když se kouknete dolů, tak druzí to vidí. Setkala jsem se s hodně klientkama, které si myslely, že to jsou ospalky nebo lepidlo. Ale lepidlo není nikdy žluté, takže opravdu to není lepidlo. Ospalky to můžou být, ale je to ve většině případů ten Demodex. Takže prosím, čistěte si řasy. Sama nosím prodloužené řasy a pěnu používám. Ukážu vám i, jak si vlastně sama umývám řasy, ale já ji používám nejenom na řasy. Mě hodně vyhovuje, protože je taková jemná, takže mi vyhovuje na odličení celého obličeje. Odličí fakt úplně, to já se maluju docela dost, dávám si make-up, obočí, rtěnku a odličí opravdu skoro všechno. Tak si pojďme ukázat, jak se vlastně používá na klientce. Nejprve aplikujeme 1 pumpičku pěny na oko, 1 nebo 2, záleží na velikosti oka, a potom velurovým aplikátorem vlastně začneme umývat oko. Můžeme umývat i oční okolí, jo, třeba zvlášť u klientek, které se malují, tak určitě odličit i spodní víčko a horní víčko. Poté si pěnu utřeme do kapesničku, ať tam nemáme velký nános, a propláchneme vodou.
Je důležité vždycky upozornit klientku, že kapeme vodu, protože většinou se vždycky všichni leknou toho, tak ať to není úplně takový velký šok, i když stejně všichni se leknou, i když na to upozorníme, ale radši to říct. Netlačte na oči příliš, vlastně když čistíme tím velurovým aplikátorem, aby jsme tu pěnu nedostali do oka nějak hodně, protože kdyby se nám pěna dostala do oka, tak by nám začaly štípat oči a pak by klientka vlastně slzela a mohla by slzet klidně celou aplikaci, což nechceme. Klientky jsou po vyčištění očí více citlivé na světlo a proto vždycky zhasněte. Potom tady máme primer na řasy. To je určeno pouze pro řasové stylistky. Docílíte tím dokonalého odmaštění a přípravu řas na prodlužování. Zajistí správné přilnutí lepidla na řasu a ten spoj potom vlastně krásně drží. Zároveň je také výhoda, že vyživuje řasy. Primer řasy odmastí a řasy zbaví přírodních bílkovin, takže bude povrch přírodní řasy lépe připraven na splynutí s umělou řasou za pomocí lepidla. Vlastně na řasách ošetřených primerem drží umělé řasy i vějířky výrazně díl. Jak už jsem říkala, že řasy i vyživuje, tak je to právě díky tomu, že obsahuje peptidy mědi, které přírodní řasy vyživují a podporují jejich růst. Tento výrobek má kyselost okolo 5 pH. Tak pojďme se zase ukázat, jak se používá. Primer vždy používáme na vyčištěných řasách. Stejně jako u pěny používáme velurový aplikátor, na který si naneseme 1 až 2 kapky primeru. Tyto kapky necháme vsáknout do kapesníku. Kdybychom totiž velurový aplikátor nenechali vsáknout, měli bychom na velurovém aplikátoru mnoho tekutiny, která by mohla zatéct do očí. Poté řasy primerem potřeme. Necháme zaschnout a poté můžeme lepit. Rychlejší než blesk. To je Speed Booster. Touto pomocnou tekutinou docílíte toho, že vám lepidlo na řasách usne i hned, jakmile se řasy dotknete. Speed Booster je speciální primer s vyšším pH, který urychluje polymerizaci lepidla. Díky tomu je přichycení umělých řas na přírodní opravdu bleskové. Speed Booster vám pomůže v případě, kdy bojujete s problémy, jako je vysoká nebo nízká vlhkost nebo teplota v saloně. Vyváží vám vlastně ty podmínky a přilne vám vlastně to lepidlo líp. Když vlastně klientce děláte řasy s klasickým černým lepidlem a ne s UV lepidlem a použijete tento Speed Booster, tak klientka si může hned v ten den vlastně namočit řasy, protože vlastně tady ten Speed Booster nám urychlil tu polymerizaci lepidla a ty spoje nám takhle krásně drží. Ten Speed Booster trošičku více vysušuje řasy, takže já radím spíše nepoužívat na světlé poškozené řasy, protože ten efekt by pak mohl být ještě opačný a mohli bychom ty řasy ještě více zničit. Můj takový tip je, když pracujete se svýma vlastníma vějířkama, tak si namočíte vlastně pásek těch vějířků, nebo ne vějířků, ale těch řas, ze kterých chcete dělat vějířky a vějířky vám potom jdou dělat snadněji. Ještě jeden takový tip, když budete Speed Booster nanášet na přírodní řasy, počkejte, až úplně zaschne na těch řasách, ne abyste to prostě jako tím namočili, že jo, nanesli a hned byste na to nalepili řasou s lepidlem, protože vlastně ta šoková polymerizace na přírodních řasách může způsobit to, že pak to stuhlé lepidlo zbělá. Takže to bychom toho nechtěli dosáhnout, aby potom zákaznice odcházela s nějakýma bílýma kuličkama nebo bílýma spojema. Ono to jde pak dát těžko dolů, takže na to si dávat pozor. A teď se jdem bleskově podívat na to, jak se to používá. U Speed Boosteru je postup úplně stejný. S jediným rozdílem, tím, že má silnější pH, tak více vysušuje řasy. A tak ho aplikujte nejlépe jenom tam, kde budou potom spoje s lepidlem. Takže ne na celou délku řas. Další způsob, jak použít Speed Booster, je na pásek řas. Jak už jsem říkala, když si vyrábíte vějířky sami, bude to váš velký pomocník. Stačí, když si zase 1-2 kapky nakapete na velurový aplikátor a poté aplikujete na řasy. Rozčešete a vějířky vám půjdou od ruky. A jako poslední, co si dneska ukážeme, je remover, takže odstraňovač řas. Je to efektivní a rychlý odstraňovač lepidla. Má bezpečné a šetrné složení a působí během pár minut. Můžu to potvrdit, protože
Já osobně remover moc nepoužívám, nebo nepoužívala jsem, jelikož ostatní firmy měly removery strašně agresivní. Strašně moc pálily a dostat ty řasy z těch řas bylo hodně náročný. A ještě k tomu mi tam vždycky vznikaly, jak už jsem říkala u minulého, vlastně u toho Speed Boosteru, tak i tady mi vznikaly šokové polymerizace. Potom řeknu z jakého důvodu, ale prostě jsem ten remover neměla ráda. Hlavně z toho důvodu, že fakt všechny strašně moc štípal. A tady musím říct, že u Lashes Pro opravdu jako neštípe, nebo možná minimálně, a je velmi šetrný. Já sama, když si třeba někdy potřebuju sundat řasy, tak ho používám. Díky speciálnímu airless balení nepřijde tekutina do kontaktu se vzduchem a díky tomu vlastně vydrží tahle tekutina o hodně díl. Je také důležité remover skladovat v chladu a v temnu. Je to lepší, aby se neskrátila jeho životnost. Pojďme se podívat, jak sundat řasy. Jelikož jsou tyhle videa točeny na mém manželovi, tak se vám tady nalepila aspoň pár řas, které si teďka spolu odstraníme za pomoci removeru. Remover aplikujeme na řasy, které chceme sundat, nejlépe na spoje. Poté počkáme 10 až 15 minut. Když už uběhne čas, vezmeme si velurový aplikátor a pomalu táhneme řasy ven. Měli by takto sami od sebe pustit. Nikdy to nedělejte směrem dovnitř, abyste remover nedostali do oka. Pokud nějaká řasa removerem nepůjde sundat, můžeme ji sundat pinzetama. Ale v tomhle případě nám šlo krásně všechno dolů. Dále je velmi důležité, abychom řasy od removeru pořádně vyčistili suchým velurovým aplikátorem nebo suchým kapesníkem. Kdybychom rovnou řasy umyli a namočili, vznikla by tady zase ta šoková polymerizace, o které jsme se už bavili. Zbytky lepidla s removerem by zbělaly. A věřte mi, že takové bílé kuličky jdou velmi špatně dolů a jdou velmi hodně vidět. Proto řasy nejprve vyčistíme, osušíme a až potom můžeme umýt. Když se vám tady to video líbilo a pomohlo vám, pokud jste měli ještě nějaké nezodpovězené otázky, abyste věděli, jak líp používat vlastně tady ty pomocné tekutiny. Kdyby vás ještě něco zajímalo, tak mi dejte klidně vědět a zatím se mějte krásně. Pa, pa.